Markus Adam Bošek, workout number 1, Bohemian Throwdown qualification. 22.5. 60 centimeters. Athlete. Já jsem to dal, jakoby, aby se opřel třeba takhle, víš? Ok, jsem to lepší. Jo. Počkej, abys tam měl ty ruce, ne, nahoru. Co tam nemáš? Mělo by vidět, ne? Ready? Takže na 45 hodin. Tak pojď, Marcia! Deset. 5, 4, 3, 2, 1, go! Tři. Pět, 6 a 9. 7, 8, 9. A jdeme 3. 2. 3. A jdeme 6. A 1. A 9. A 1. A jdeme 3. Over. Yes. Jdeme 3. Pojď se sem, pojď. A jdeme 6. Pojď, dýchej. Hop. 9. A 1. Over. A jdeme 3. Pojď si v půlce, pojď. Pojď. Ještě jeden. Jdeme. Pojď. Pojď tamhle. A 6. Nestrátí boty, pojď. Výborný čas, pojď.
Pojď. A 9. Pojď. Výborný čas. Drž to. Over. Pojď. Pak si odpočínej. Nahoru. Bum. Nahoru. Hop. Pojď. A 6. Pojď, pak si odpočineš. Pojď, Markus, pojď. Pak už jenom jedno kolo. Hop. Dělej. 2, 3, 6. Over. Poslední kolo, pojď. 4 minuty teď. Bum. 1. A dolů, pojď další, Hop. 2. Dělej. A rovnou do 6. Pojď. 1, 2, 3. Pojď, poslední, Pojď. Pojď, skákej, pojď. dělej. 3, Zaber. 4, 5, 7, Dělej to. 8, 9, 40. Že vyskočil nahoru a pak se šla nejdřív jednou nohou a vteřinu potom až druhou. Čtyři, brácho.